Ahoj, vítám vás u dalšího dílu Rozkecána, klasické vás zdraví úderná dvojice Velká a Práža, ahoj. Ahoj. No a klučíku, pojď nám říct, o čem si budeme dneska povídat, týdnem se s týdnem sešel a my jsme tady zpátky. Léto, léto, se blíží k velkým přestupům. Je to tak, budeme se bavit o přestupoch hlavně a ještě předtím se pozrieme na Kylian Mbappého, který byl oficiálně představený. Southgate skončil, náš typ nevyšel tak pozrieme se aj na to. Ale ešte predtým, ako začneme, tak máme tu jedného manažera, který povedal, že iba on za posledné dva roky mal väčší impact ako Pep Guardiola. Víš, o koho ide? Kámo, ne, ne. To je <laughs> fakt blázen. To, to povedal, to, no. ten, no. Ten hák ne, asi ne. No jasné, že to je ten hák. Čámo, to je fakt. Týčet, to je neuvěřitelné. Já si myslím, že by, že by měli jenom začít dělat ty drogové testy. Víš, že přistupu do tréninkového centra každý den ráno drogové testy. Mm -hmm. to pro The Times. Máme tu už takovou krásnou velkou fotku. Ten hák. Only Guardiola has made a bigger impact than me in last two years. Kamo, on bude neuvěřitelný jako jistá, hej. Kant, neuvěřitelný. Ale že neuvěřitelný úplně. To je jako masakr, no. Já ja nevím, či on se seba snaží přesvědčit, že je úspěšný, alebo... No já si myslím, ten... že on se snaží přesvědčit hlavně sám sebe. No asi Něko sám jeho Nikoho nepřesvědčí. No jasné, ale pro ostatních vyzerá jako poradný kreten. To je Tak to, je, je, je neuvěřitelné, co on dává za rozhovory. Ako... Tak tady to, tady to ani naštěstí, tyhle. mi zase vyskočila Je to, je, to, je to dost čerstvá informace a možno k tomu ještě přijde, popravdě. Okay. Ale jako je to neuvěřitelný rozhovor. Každopádně o Manchesteranci se ještě budeme bavit. A to, o, to dal k... po tom, co vyhráli z Rangers, ne? <laughs> že kámo, my jsme porazili Rangers s přáteláku, tak kdo má větší impact, jak já? Je to tak. Já jenom že první zápas proti Rosenborgu jsme prohráli 1-0. <laughs> <laughs> Zkušeně. A to je úplně jedno, jaký jsou, jakože za mě výhra, prohra, přátelský zápas jsou úplně nepodstatný. To už jsem no, no, se naučil no, za ty jako, roky, co co fandíme jako United nebo jakýmkoliv týmu, že to, jak hraješ v přípravě, nebo jaký máš výsledky v přípravě, je vlastně úplně střednětný. Mm -hmm. Já mám taky dobrý příklad, prí, který jsem už velakrát jakože uvádzal, že v příprave v Andreas Pereira vždycky vyzeral jako brazilský pírlo kam a jako byla realita. Kama, pamatuješ si toho? Uh, fanchala v příprave? Mm -hmm. Kámo, to byl úplný orchestr. Je to tak? To bylo vlastně to orchestr neuvěřitelných to... kombinací. A pak zašla Premier League a bylo to, že, ups, tady i ty týmy brání. <laughs> <laughs> Famper, Sirúny, <runi>, Felajny. <laughs> <fíče>, Velké <veľký> <laughs> oh, věci. Každopádně, posuneme se od tohoto šialného vyjadření Ten Haga na zaujímavější věci. A to bylo teda oficiální představení Kylian Bapého jako hráča Realu Madrid deviatku, kde nosí tento francouzský fotbalista po vzore Christiana Ronalda. Po vzore Ronalda byla snad celá prezentácia hráča. <laughs> <laughs> Uno, dos, tres, hala Madrid. A zase, tak tak se byl takový skoro stejné oblečení. Yes. Jako <laughs> nebyl úplně stejný, měl jenom stejnou barvu, ale jako střihové bylo trošku jiný. Aha, jo. Aby se mu zase nekřivdili, že to je úplně stejný. Ale je celá prezentácia, je to taký zostrich. Ty věci, no. že čo urobil on, co urobil Ronaldo, bylo to úplně rovnaké. Jo, jo, tam, tam byly ty půlený obrazovky, a že nahoře byl Bape a dole Ronaldo. Jo. A to kámo vypadalo, jak kdyby, víš, to byl film a snažil se to napodobit. Mm -hmm, Kópia, prostě 2-0. <laughs> Každopádně Bape se k tomu nějak vyjadril. Je to dárček, který mi dala moje rodina, když jsem mal 8 roku a slíbil som že sa sem s ním vrátím, Je to poklon na mojej rodine. Je to čest a privilegium byť hráčom Realu Madrid. Je to fantastický deň. Očakával som skvelý deň, ale bolo to ještě lepší, ako som čakal. Ďakujem Realu Madrid a všetkým Madridistom. Minulosť je za mnou a ja si chcem užívať prítomnosť. Chcem si užiť každú sekundu dnešného dňa, pretože je to historický deň a chcem o ňom rozprávať svojmu synovi. Je to môj detský sen a za sen sa nedá platiť. Na túto chvíľu som čakal dlho. Vedel som, že môjim osudom je hrať za Real Madrid. Uh, ďalej se ještě Mbappé nejako vyjadril o hore s Viniciusom, keďže toto je velmi podstatná informácia. Vini je jedinečný hráč, jsem velmi šťastný, že můžem hrát s ním, aj s Rodrigom a zo so zvyšk so zvyškom mužstva. Nemyslím si, že bude mať problémy hrát s Viním. jeho posledné sezóny byly perfektné. Luky, tak uh -huh. oficiálně to už bylo představené, Mbappé je hráčem Realu Madrid, rozprávali jsme už o tom velakrát, ale zkusme tak tipnout si, možná z toho vznikne i nějaká Čo očekávat on Mbappého v další sezóně v Realu Madrid? Možná mm. nějaký output, góly, asistencie, trofej. Já ja očekávám, že bude jejich nejproduktivnější hráč. OK. Raz jsme se stavili, pamätáš si Messi v Major League Soccer, že to totálně rozbije, nerozbil to. Mm -hmm, mm -hmm. A myslím, že aj Messi pěl, že jsme mali sásky, že těž to rozbije, nerozbil to. Jo, ale tam jsme šli opačně, že v Paříži jsme věřil ty a v MSL MLS já, s tím, že ale já jsem dojebal tu sázku, protože on tam oni prostě, já jsem si vsadil na playoff, že jo. Mm, a ale oni vypadli. A on, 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 on by to dal úplně v pohodě. My že se tam ani nedostali. No, nebo tam, se nedostali, myslím. ale že to bylo pár mm. zápasů do playoff a že on kdyby ty zápasy odehrál, tak to jako vyhraju v pohodě, ale oni jak se tam ani nedostali, tak víš, že mm. se pojáš na Leoše letos, tak to úplně ničí, že jo. A no ještě jasná, překonává totálně. ty čísla, které já jsem minulý rok říkal, že jo. Mm. Takže no jako... Ale, hele, já. já, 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 já asi nevím, ne, že bych chtěl chodit takhle. Věřím tomu, že bude nejproduktivnější hráč, to znamená, že bude mít lepší čísla než Viny, Bellingham nebo někdo jiný. Poslední ligové sezóny v La, uh, v La Ligue, od odchodu Messiho a ještě i Ronalda, když to budeme brát takto dále trošku do historie, mm -hmm. tak byly také, že nejlepší střelci mali okolo 20 gólů, což je mm -hmm. na La Ligu dost málo, protože jsme zvyklí, že tam mají 40 někdy bylo a i viacej. No, Kolik? A ale... dám bape. 30? -ku? 35 35. 30, 35 je pravda, už taká, že si pově, že 35 -ku wow. za mě nepřekoná. Ne? Mm, mm Tak klidně půjdu do sásky, já tomu nevěřím, že by dal 35. A 30? -ku? 30 si myslím, že jo, že, že někde okolo 30 30 se bude pohybovat. Jestli bude výš 28, 31, 32. Jako samozřejmě může ustřelit, to může jít dát 50 těch gólů, že jo? No, jako prostě fude to bapé, že jo? Takže no, jako může, může, samozřejmě ustřelit, ale... Ale asi jako, p, že... P, že dával 27, 29, 28, 27, 33, 18 so zranením. No jasný, no. Jako 35 si myslím, že nepřekoná, no. V lize. A 30? se bavíme. Chcem Já... najít nějaký číslo, víš, že či, <laughs> či tam něco vznikne, alebo nevznikne. Jako 30, nevím, to je tak pade na pade, podle mě to je jako, že těžce random, no. Mhm. Mm já si jako právě myslím, že Na 35 nedá, no. mu nevěřím. Na 35 mu prostě nevěřím, no. Ale... Já si právě myslím, že si je velia pokradnou těch gólů s Viniciusom a s dalšími hráčmi. Mm -hmm. Že podle mě tak těch 28 je realita. Mhm. Mm no já, já, bych klidně šel do sázky, že si myslím, že bude jakoby nejlepší z Realu Madrid. Tak to asi očekáváme, ne? No jako očekávalo, <laughs> ale tak furt je tam Bellingham, že jo? Je tam, je tam viny, který ti tu 20 dá každý rok. Ale očekávám, že to by byl dost velký Průser, nějaký by, by bapeně nebyl na lepší z Realu. A Malik. tak záleží, tak jako takhle, byl by to Průser, kdyby dal 18 gólů. A co když jich dá 30 a Vinny jich dá 35? <laughs> no, ale to, to, to nebude Průser, průser nebude. Víš, jako, že, víš. Takže, jako ono samozřejmě, že pokud by dal pod 20 gólů v Lize, tak je to samozřejmě Průser. Mm -hmm. Ale no. Ale možná hele, šel bych do toho, že jich dá 30 ve všech soutěžích. <laughs> koreál bude hrát 13 zápasů v Ligue Maestrou. Aha, nebo více a, a, jako 13, tak vlastně 8 jen je v skupině. No normálně <laughs> to je jasné. jich je 12 nebo 13 v zemistrů. No v skupině, ale teda, ve skupině je, je už... 6 normálně, ne? No hej, ale teraz už jdeme do nového formátu ligy mistrů. O dva ne? zápasy víc to je ve skupině? Jo, o dve zápasy. Okay. Dva zápasy. O dva zápasy viacej. Mm. S tím, že by Real nebol v prvej osmičke, tak bude hrať ešte to ne osem finále, ale ešte to pred 8. finále. Jo, vím, viem, vím. Takže to je fakt oveľa víc zápasov, takže no 30 v všetkých súťažiach, jak nedá, tak to bude průsar. To prostě musí že mm. 30 v všetkých súťažiach. Ne, je to je ono, to je ono mm. asi. To je prostě. Inak som na tu Ligu majstrov, odbočili jsme, že ako to bude. Ja jsem bol nejprve skeptik, ale potom sa mi to celkom začalo páčiť. Hlavně každý zápas může být o něco zajímavý. Ty jsi to v manažerovi, asi ne? Kámo, tak v manažerovi je to bomba, že jo. Ale to je prostě, protože to je manažer, že jo, a ty potřebuješ točit hráče, a ty tam máš víc zápasů, kde můžeš točit, Takže to je skvělý, mm -hmm. protože si ti zahraje celý kádr, že jo. Jaký to bude v realitě, uvidíme. Přece jenom mm -hmm. jako v tomhle, ten manažer jako specifický, no nebo a ještě na ten můj styl hraní je to mega specifický, že jo. Takže mě to vyhovovalo úplně dokonale, jako. A hlavně ty, ty, se tam nemusíš bát nějakého postupu, protože tam postupuje snad... Myslím, 24 musel že... mustěl z 36. Kámo, No, jakože to prakticky postupuje u všichni. Mm -hmm. Jakože víš, tam nepostoupí fakt jenom ty týmy, jakože co tam jdou, že... Z to... no, ze zemí, které jsou ze třetího světa. Mm -hmm. Jinak tam fakt kámo postupí jakože skoro každý. Jako z, z, těch, toplik tam podle mě jako skoro nejde nepostoupit. Mm -hmm. Což Já je jako nemá dobrý, bude... že, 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 aspoň nebudou končit ty týmy ve skupině. Víš, že nestane se ti, že půjde Barcelona nebo United do Evropské ligy. No, pokud by se to No kámo, teď, teď už jako, že by to bylo jako těžký úlet, kdyby šli tyhle. Někdo z těch velkých týmů, kdyby šel teďka, jako, že by nepostoupil mezi prvních těch 24, tak to by bylo kámo těžký úlet. Jako. Mm, bol, jako bol, ale... Jakože víš, dřív se to mohlo stát, že jsi dostal skupinu smrti. Mhm. Ale víš, to byla vždycky skupina smrti a potom v těch ostatních skupinách byl, že jeden top tým. No jasné. Ale teďka budeš mít stejný počet top týmů, kterých bude, já nevím, nebo i ne top, ale těch jakože kvalitních a bude jich třeba, já nevím, že 12. Ale furt tam budeš mít dalších 12 týmů, který jsou jakože průměrný a bude a jako, i když se tomu top týmu to nepovede, tak neskončí v první osmice nebo v první desíce, ale skončí třeba 18. 20. Ale že furt se tam v pohodě dostane dál. No já ja jsem po pravdě velmi že jak to bude vyzerať s těmi bodami, já ja se to tak nevím představit, že koľko bodovou metu by si mal dosáhnout. Budeš hrát dva zápasy vlastně v každém jednom, s každým jedným košem, čiže asi mm -hmm. od losu to trošku bude záviset, lebo v prvém koši no, určitě bude někdo, kdo ti sedí více a někdo, kdo ti sedí méně, že bude to záviset od losu dost. Jsem zvědavý po pravdě, že jak to bude vyzerať, kolko bodov budeš muset získať aby si se kvalifikoval, každopádne 30 golov pre Mbappého, to musí prostě být. to musí mm, byť, to mm. by som bol velmi šokovaný, ak by nebolo. Každopádne od predstavenia Bapeho môžeme ísť ďalej. Uh, Gerrit Southgate skončil, oznámil Aha. to vlastne po našom podcaste niekedy, ak sa nemýlím, v útorok alebo v stredu. On tam prorozprával, že sa musí porozprávať s nejakými ľuďmi v backstage. My sme rozprávali, že on neskončí 100%. No, ale nějakým uh -huh. teda povedal, že je čas na zmenu a na novou kapitolu a že odchází z pozice manažera Anglicka. Uh -huh. Šok. Bylo no, překvapení, 100 jako že, ale nejlepší rozhodnutí, který by on mohl udělat. Takže nečekal jsem, že ho udělá, ale pro ně nejlepší rozhodnutí, co mohl udělat. Pro něho? Aha. Pro něj. Proč? tak kámo jako tři tři finále, nebo tři šampionáty, jednou semifinále, dvakrát finále. Kam tohle těžko někdo zopakuje. A lidi se nebudou ptát zpátky na los. Lidi se nebudou ptát na to, že dvě dvě finále neměl soupeře. Protože dostal prostě easy skupinu. Víš, jako on jediný, čím se to může posrat, že teďka půjde trénovat do klubu a tam totálně vyhoří. Ale i tak se může říkat, že hm, tak je to reprezentační trenér. Víš, mm -hmm. jako že takže podle mě stejně dostal, by dostal šanci i, i, znovu, i kdyby teďka šel někam do klubu a vyhořel by. A zároveň si myslím, že vzhledem k těm výsledkům, který měl, takže nějaký klub by o něj mohl mít zájem. Kamo, já jsem přesvědčený, že kdyby jsme neměli podepsaný Otenhága, tak o ten Haga, tak oni usilujeme my, já jsem nejvíc šťastný, že mám podepsaný o ten Haga. Mm -hmm. I když je to samozřejmě nejvíc progresivní trenér na světě. A urobil ne, <laughs> největší impact za dva roky. Yes. <laughs> to je samozřejmě jako Až velká dopádně. věc, ale, ale jakože představa, že nás trénuje Southgate, tak to je úplně, úplně jakože děs, že jo, takže já doufám, že si tak bude, angažma. bude v, kámo, bude se nejvíc bojím. No, no to, to přesně, no. že ten Haga vyhodí za tři měsíce, a angažuje toho tak kámo, tak to je, to je bylo crazy. To no, bylo... tak už teraz je volný, takže kámo, já, já tam, a, a okamžitě, no. bude hre, mě, okamžitě bude v hře podle mě Sausky, okamžitě bude v Jakože to by byly protesty. Víš, jak třeba AC Milan udělalo protest, že nechtěli Lopetegiho letos? Mhm. Mm Nevím, jestli to víš nebo ne. Jo. No, tak, uh, tak kámo, kdyby byl podobný protest, jakože nechtějí Sausky, tak já ti přísám, že já kupuju letenku a ještě ten den letím do Anglie je na ten ja, ja, som, práve yeah. Skeptický, ja, ja som právě skeptický, že ako fanoškovi a Manchesteru by vnímali Southgate jako manažéra. Predsa len oni na něho kýdali, ale nakoniec ty úspechy doručila a oslavovali ho v podstate. Vieš, že v skupinové právě fáze to vždycky bol... No. no právě, že v skupinovej fáze to vždycky bolo také, že nadávali, pamätám si, viděl som nějaké rozhovory, dokonce rozprávali, že ho majú vyhodiť počas šampionátu a tak ďalej. Ale jak nakonec tie výsledky doručil, tak prostě ho ještě oslavovali toho Southgate, a vieš. Že to no. větší by to bylo sprevázeno nějakými protestami. Navíc je to anglický manažer, angličan. Právě toho se bojím nejvíc, že jak tam máme toho Redcliffa, tak oni budou chtít nějak, nějaký ten anglický nesmysl mm -hmm. domácích trenérů. To by byla hrozná vražda. Kámo, já teďka jsem největší fanoušek Ten Haga, dokud Southgate nedostane nějaký job, jakýkoliv. <laughs> tak o tom, že kam by mali Southgate se zatím nic nepíše, uvidíme, či si vezme nějaké volno, hmm. alebo na toho naskočí okamžitě, keď přijde prvá ponuka. Aj naskočím, já verím, že, prvá, já verím, že prvá ponuka nebude od Manchester United. No to je také že, větělno. to ten, že to ten hák aspoň do Vianoc potiahne. Každopádně rieši se o to, rieši sa to, že kto nahradí Southgatea a padají jména jako Eddie Howe. Řeší mm -hmm. se potom Graham Potter, toho jsme už rozobrali trošku v minulom dieli. No a rieši sa taktiež, hlavne teda v bulvárnych médiách, Pep Guardiola od roku 2025. To znamená, že po té kvalifikácii na majstra sveta, že by to prevzal Guardiola. Já ja už jsem videl také, že rôzne ďalšie scenáre, že Jurgen Klopp a tak ďalej. A ten týto... Tuchel se sa docela také zmiňoval, ne? Tuchel som ja osobně za posledný týždeň nějak nezaregistroval, ale může hmm. tam být samozřejmě aj Tuchel, pretože títo manažery mají nejaké spojenie s Anglickou, i keď nie sú Angličania. Ja. Co by si vyhrálo na tyto scénáře? Guardiola 2025 například. Je to, to, to atraktivní práce. Je bolo, práca? to byla bomba, kámo. Jakože. jakože záleží, co chce Guardiola, víš, jakože. Protože do Barcelony řekl, že už se nevrátí. Otázka je, jak dlouho bude chtít trénovat City, jestli prostě bude chtít i ten další ještě rok, jestli to bude chtít ještě prodlužovat. Tak zatím všetci rátáme s tím, že Guardiola v roku 2025 odjde. To je něco, co no. se fakt očekává. Mhm. Mm a jenom, že to se očekávalo už dva roky zpátky a se to nestalo, víš jak. A, mm, z teda ty vyjadrení boli také naposledy, no, neznamená, že tak musí být, hej. Tak mm. možno skončíme? No, uvidíme, možno nie, uvidíme. Ale... ale, ale minimálně řekl, že do Barce se nevrátí. A do Německa už taky jako nepůjde zpátky do Bayernu, že jo? A to mi to nechápem, protože se nechce vrátit do Barcelony. Kámo, já to extrémně chápu. Protože jsou... kámo, chceš bojovat proti tomuhle Realu Madrid a proč bys tam kurvil tu legacy? Tak ale už ta má prostě. Kámo. Ještě, tá, se mě ta Barcelona bude velmi dobrá. Bude, kámo, bude, ale jakože chci si ničit, uh, ničit ten svůj odkaz v Barcelonie, který teď má nedotknutelný, co když tam půjde na tři roky a třikrát bude druhý. Ale nebol by druhý. Kámo, je to Guardiola. Já vím, je to Guardiola, no. Ale, ale jako ten reálně neuvěřitelně silný kámo, teďka. To je prostě masakr úplnej. Mm -hmm. No, to je jasné, že je Real velmi dobrý, je našlepaný. K Realu se ještě dostaneme. Um, ne, ale no, bylo by jako to velmi že... vidět Guardiolu, jakože při reprezentaci. Já bych to extrémně dosáhnout. v Barceloně, to je tiež taký, že jsem. No, takhle, kdybych si měl vybrat, tak já ho chci vidět zpátky v Barceloně. Ale naprosto chápu, proč on tam nechce, protože ty už máš tu legacy, on už nemůže mít větší legacy, než má teď. On tam vyhrál mm -hmm. úplně všechno, byl tam naprosto dominantní. To už nemůže být lepší, reálně, to prostě nejde to by musel tak tam to, a... Může to zopakovat. Jo, může to, max, přesně, maximálně to může zopakovat, ale už víš, už to už nebude úplně, že nebude to ono, teď už od ní všichni budou očekávat a teď jako, kam on třeba, kdyby z těch tří let vyhrál jednou titul, tak už bude mít pošramocenou tu legacy a kam proti tomu reálu to bude extrémně složitý, jakože. Mm -hmm. Víš, že předtím byl v jiný pozici, já naprosto chápu, proč se tam jako nechce vracet, plus uh, vztahy podle Podle mě, Podeme, tam budou i vztahy hlavně. To a, a, vztahy, a vztahy taky, víš, že prostě víš, jak to bylo i, i, s Messim, jak to bylo, taky on úplně odejít nechtěl, bylo to tam taky takový jako zamotaný. A nemyslím si, že tam bude úplně, úplně čistý prostředí, i co se týče těch financí, že, jo? že my taky nevidíme do všeho, že to, že teďka jako můžou nakupovat, otázka je, jestli si neberou dluh, který se neprojeví za tři roky, že jo. Víš, a, a, a to mi tak je. dobré, ale v já vím, já vím ale to prostě nevidíme. Přesně, nevidíme to prostě, jo. A, a, víme, že se s tím prostě dá, že se to dá prostě hezky ohejbat, jo. A takže, takže to je jedna věc a já být Guardiolu, tak už zpátky do Barcelony jako taky nejdu. I když jako fanoušek bych si to extrémně moc přál a chtěl bych to tam hrozně vidět. Otázka, či by mě byla Guardiolu škoda, víš, v té reprezentaci, protože on ten klubový fotbal fakt vždycky ovládá. už koliko rokov hmm. Guardiola klubový fotbal? To je neuvěřitelné. Třeba, udává 15. trendy, no, udává trendy, udává prostě tam kam fotbal smeruje, Každé mužstvo, kde přišel, je prostě mega úspěšný, vyhrál všechny no, ty titulí. Jenom tě tě jenom, že, jenom že kam víš, jako jedine, že by si chtěl dokázat ještě Itálii, no. No, tak aktuálně teda Juventus vyzerá, že bude celkom posilňovat. Samozřejmě oni tam mají nového ma manažéra progresivného, velmi zaujímavého, ale víš, Juventus se nezdál, aktuálně pěkně vyzbrojil. Vyzbrojil, protože tr trénuje ty jako Agomota, že jo, a ty přestupy konečně dávají smysl. A jakože nakupují mm -hmm. bomba, jakože ten Juventus bude silný. A jestli jakože mm -hmm. ví, že možná ne úplně hned tenhle rok, no právě. Ale jakože do budoucna kámo Juventus, jakože jestli ta, tímhle stylem půjdou třeba dva roky, tak to to bude jako silný kandidát na titul. Jakože oni nakupují výborný hráče, mladí hráče, za skvělé ceny ještě. No. Jakože fakt super. Já bych jsem se, já si asi cel už zažil takže Juventus 5 prostě na evropské scéně. Jo, takže že taky, prostě taky. že našli a Ja jako si, ja si myslím, že Juve skončí v top 3 letos. Tak to to musí. Tak to musí. no jako, no, jako musí, tak jako je tam Neapol s a je tam Inter, který je narvaný, že jo. Víš a no, a potom, jako, víš No a potom tak s A tam, s novým manažerem, někdo možno vyskočí nějaká Atalanta, ale bolí. No, jasný, furt tam máš ty ostatní, no ale jakože víš, a že je to zem. je, že by uh, že by a víš, co jaký byli uveleto. Celkem čtvrtý, jak se na nakonec. Aha, tak já myslím, že byl ještě níž. No, ne, ale ale jako ale jakože tu top trojku si myslím, že určitě, no. Tak to s je já. s tím jak to... nákupy. Mhm. A ani kámo, nevím, upřímně, na koho bych si sadil jako na titul z tý trojce. Jakože na nápol. Neapolivé. Ty kdyby si. Hele, já bych šel do toho, kdyby by si chtěl. Mm -hmm. Takže ty Inter a já Neapol nebo Juve. Jak jsme to měli minulý rok, že City a ja, no, Arsenal. Ako, ako do toho bych asi šiel, protože Neapol podle mě pod kontem to v prvom roku nevyhrá. Neverím mm -hmm. tomu, že to v prvom roku vyhrá Neapol. Mm -hmm. A Juventus vyzerá, že bude silný, ale zase je tam nový manažer, nemusí ten mm. impact přizhneť. Velá mm. Veľa o, do toho idem. Mm? tak jo. Tak píšeš to? Jo, jasné. Sásky. Pam, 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 pam. Napíšem to. A můžeme se možno vrhuť právě na ten Neapol šťastí? Titul, série ty, nejde a... to naše první sáska? Ne, máme už Hojlunda a Zího. A jo, koukám. Já jsem řekl, že Hojlund, jo? Koukám, mm -hmm. Tak makej, <laughs> <laughs> Hele, jak jsou ty smajlíky? Já jsem červený a ty jsi modrej? Já jsem červený a ty jsi modrej. Tak. Jo. Nie, ty si... jo, je tak, já ja jsem červený, no, ja ty jasný. si modrý. Takže věří víc zirk zimu, lidi. No jasné, že to by vodil holundovi. <laughs> já mu, se tam dal like. Hm, výborně, šikovný. Každopádně, jdeme už na nějaké prestupy. Uh, asi ty největší se črtají aktuálně v PSG, ktorí jsou už teda dohodnutí s Joãoem Nevesom a taktěž s Viktorem Osimhenom. Osimhen hen teda tam sa aktuálne čaká iba na to, či sa dohodnú kluby s tým, že on už vlastne je rozhodnutý, že chce ísť do PSG. Ak sa nemýlim, aj ty osobné podmienky sú už domluvené. Rovnako to tak je s Joam Nevesom. Luky, Osimhen hen na PSG. Čo od toho očakávať a ako podľa teba to mužstvo PSG bude vyzerať? Vlastne prešli dva roky, my sa definitívne zbavili teda Messiho, Neymara, Mbappého. Očekávali jsme, že možno v minulé sezóně to PSG prospeje, že tam prostě nebude Messi a Neymar. Nevím, či to můžeme povedat, že tak jakože bylo nakonec tak prospešné. Minimá, minimálně přešli v jsme finále. Ako prešli v <z> 8 <laughs> finále, to je pravda. Vypadli potom z Borussia Dortmund, čo by se podľa mě nemalo stať, každopádně stalo se. No. Teraz odešel už aj Mbappé a vlastně z trojice Neymar, Messi, Mbappé bude aktuálna trojica asi... Teda můžeme povedať Dembele, Osimhen a nevím, Barkola. Já, kámo, mě pro mě je furt největší záhada ten Xavi Simons, kámo. <laughs> <laughs> to prostě nechápu. Asi nikdy nepochopím. <laughs> tak ale, Že, to víže, a jak je tam bude kámo, Xavi Simons místo Barkolu, tak... Aj no tak, ale jako, no. My, tak jako jo, ale kámo, Xavi Simons je hráč, který ho chce, tak Barcelona asi ne, když teďka přivede už Nika, ale... Ale víš, že Bayern... Kámo, víš, tak jako dávat hráče na hostování do Bayernu Mnichov, kámo, tak to je jako velká věc. Tam bude pro mě, tam bude prostě opcia. Tam bude opcia. No, jako tak kdyby... Jakože, nevím, to je, to je jediná věc, co já vůbec nechápu, jako případ Šavy Simonce. Já, já vím, že tam je tlak na to, že on jako chce hrát, ale kámo, dej ten Bayern má mnohem lepší ofenzíva mnohem větší, <laughs> mnohem větší, jako by... Uh, mnohem větší přetlak jako na těch pozicích, kde by on měl hrát. Jakože, kámo soupeřit s Barkolem nebo soupeřit s Musi, ale je docela rozdíl. Nic proti Barkolovi, je to jako talent, ale jako by chápeš. Mhm, mm jasné. Nebo víš, nebo, nebo s Asensiem prostě, jo, jakože, a i s tím Dembelem, jakože dobrý, Dembele je samozřejmě šikovný hráč, ale non-stop zraněný, gólů moc nedá, takže nevím, jakože pro mě je to největší jako záhada, Xavi Simons, ale, ale jinak si myslím, že odejde jeden z dvojice Kolomuány nebo Ramos. Myslíš? Uh, tak nemyslím si, že tam zůstanou všichni tři, že by zůstal Kolomuány, uh, Osimhen i Gonzalo Ramos. Myslím si, že je to Kolomuány by skrýdla. Jo, ale stejně si myslím, že zůstane uh, Já si Colomuani. myslím, že Asensio uh, je skoro taký, že by mohl odjít, jako, neříkám, že on ne, ale, ale myslím si, že, že Ramos půjde. Bez ohledu na to, jestli půjde ještě někdo jiný. Jíha. Takže si myslím, že... a to vůbec ničeho nevychází, jakože to, to já jsem ho neviděl žádnou to... spekulaci, nikde nic, to, to je jenom no čistě jako můj názor, že by mi to přišlo totálně zbytečný, aby tam byl, protože jasně, dokáže zahrát kolomuány z křídla a klidně může hrát primárně z křídla, ale zároveň, když nebude k dispozici Osimhen, tak může hrát v útoku a přijde mi jako zbytečný, aby tam byl nějaký hráč, jakože čistě devítka, Jigon Saloram asi nezahraniční, jo, Osimhen taky ne a přijde mi to jako úplně zbytečný, no. No jako vydrbat 200 milionů za dvou útečníků průběhu dvou roků, tak to je jakože velká věc. Mhm, mm Ne, to jo, no. Ale jakože já si nemyslím, že by měl odcházet, že za 20 milionů, že jo. To klidně může být jenom hostování prostě. Jenom by mi nedávalo smysl, aby zůstával v kádru pro další sezonu, když tam přijde Osimhen. myslím si, že to je mega zbytečný, no. A co podle těba očekával od Osimhena? Ten před dvomi mi fakt vypálil, když Neapol vyhrál ten titul pod spaletým ale minulá sezóna byla sprevádzana nějakými zraněniami, golů zase nenásádal až tak vela, celkově mm -hmm. Neapol nebyl až tak dobrý samozřejmě, ale mm -hmm. zase myslím, přesvědčil myslím, až tak, to... osim jen, že by to byla až tak skvělý hráč, pro mě Chelsea ale... urobila velmi dobře, že mě jde. To, to si povíme po peniaze. sezóně. Ale no, jakože... to uvidíme, jakože... teď si můžeš říkat, že je to dobrý rozhodnutí, ale týpek měl jako jednu špatnou sezónu, Skoro měli jednu dobrou sezónu. Nebo no jako jo, ale já si, já si myslím, že pro Paříž je to jako dobrý rozhodnutí nákupy jako. Aha. Já si myslím, že tam bude úspěšný, že bude jako nejlepší střelec Paříže v té nové sezóně. Uh -huh. A nejlepší střelec jako i celý ligy. Ako dává to spojně zmysel podle mého názoru. No za mě jako se jako... na tu částku že kámo, když za 8 minut dají 120 milionů v této situaci, uh -huh. tak povím, že jsou šílení. Ale tak to je o tom, že oni potřebují kopit útočníka. O Osimhenovi se nedá jednat. Ta cena je buď tahle, nebo ne neexistuje přestup. A co chceš vlastně dělat? Jakože víš, že... Někoho lepšího nenajdeme? Alebo lacnějšího tak, aspoň? Tak jmenuji. <laughs> Víš, jakože, no. když to řeknu blbě, víš, budeš tam brát jako Zirkzio, který dal 9 gólů? Nebo 10, to je jedno. Víš, jakože já chápu United, že ho chtěli, chtěli někoho levnějšího, mladýho, uh, do rotace s Hojlundem, chápu. Ale pro Paříž, za mě by to nedávalo smysl, aby tam chodil hráč typu Zirkzí. Jako za mě ten Osimhen je jako mnohem rozumnější, i když jsou jí jako víc peněz. A je to 20 milionů teda. Za mě jo, protože jako má, máš tam ten potenciál toho, že on ti tam dá těch 30 gólů prostě. Mm -hmm. No potenciál tam určitě je na těch 30 gólů, no. Otázka samozřejmě jestli to je, to jako, jako dá, ale, ale pokud nebude zraněný, tak jako já věřím tomu, že těch 30 gólů jako klidně může dát Osimhen. Mm -hmm. No a ještě, ještě okrem toho je teda příchod Joa a z Benfiky, tam teda to nakonec nebude těch 120 milionů zřejmě, mm -hmm. a když se o tom vždycky rozprává, to určitě se musí no. zaplatit ta částka tam aj Rukoš, to povedal, že nikdy som nepovedal, že to musí byť 120 miliónov. Mm -hmm. Ja mám taký pocit, že to povedal, ale nedohľadával som to spätne. Každopádne mm -hmm. zdá sa, že to teda bude taký deal, že ak vyjde João Neves, tak oni vlastne pustia Ugarteho do Manchester United. Mm -hmm. Takže João Neves nakoniec v PSG sa tak nějak javí. To by mohlo být celkom mňa, dobrý deal. Určitě João Neves je prostě viac hráč Enriqueho jako Ugarte. Ne, to určitě. Nejsem si jistý, jestli jako přesně tenhle typ hráče potřebuji, když už tam mají Vitíňu, který je hodně podobný. Nejsem o tom úplně přesvědčený. Ale uvidíme. Ale jakože hmm. přijde mi to zbytečným, že Vitíňa je za mě lepší fotbalista. Minimálně teď, samozřejmě že je talent a tak dále, hmm. ale minimálně teď je podle mě jako Vitíňa lepší fotbalista a přijde mi, že by bylo pro Paříž jakoby lepší, kdyby tam měli někoho silovějšího. Jako to se nám nížší záloha historie asi. No. A počkej, jo, tak Fabian nevím, mě je vysoký, vysoký, ne? Mě, mě má, mě má vysoký je a popravdě, ale žal neví, že drobeček. Jo a jo vlastně, no kámo, ještě další věc, tam je ještě Fabian Ruiz, jo? A je tam Emery. Takže jak chceš postádat, to bude někdo z těch čtyřech, bude jeden na lavičce. To bude buď no, vytíně, nebo Fabian Ruiz. A nebo no, má, má 1,72 m, neveš má 1,74 m. No. A, a ani e. Ugarte nějaký nějaký dlháň, není, to Ne, ne, ale, to určitě není, ale má aspoň 1,81 m. No, no, no <laughs> jakože nevím, mně ten příchod jako toho nevěš, mě přijde fakt zbytečný z ty prachy, že to na rozdíl od Osimhena, a tu vůbec nechci říct, že by Neveš byl jako špatný fotbalista, ale podle mě, co se týče jako investice do toho kádru, tak mnohem víc Paříž potřebuje křídlo, když už teda tam nebude Xavi Simons, tak mnohem víc potřebuje křídlo, než středního záložníka, kde za mě ta záloha Fabian Ruiz, Vitýňa a Emery je jako dostatečně dobrá. Nemyslím si, že potřebují 100 milionového hráče do středu hřiště. To, fakt si to nemyslím. A to, ale to bude výměna, že prostě Ugarte out a nevežin. Já to chápu, že to bude výměna, že Ugarte půjde za poloviční cenu. to moc výměna není, víš. Myslíš, že to bude polovičná cena? Tak jako já si myslím, že u bude bude okolo 50 a neveš okolo kila. Nebo já nevím, jak... Jakou... já jsem, to... jsem očekával, že to... ten neveš bude tak 70. No tak uvidíme, třeba, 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 to bude levnější, jo? Ale, ale, ale já si myslím, že u Garte bude něco okolo 50. Ale myslíš, že může být funkčná záloha, že Vityňa, Joao, Neveš a Emery? Tě nevím, kámo. Tam <laughs> tam postavíš prostě jednoho McTominay a jdeš prostě. Jo. No. právě proto by se mi tam víc líbil ten Fabian Ruiz, který měl i fantastický euro, že jo? No ale to bylo fakt iba euro. No, já vím, že to bylo jenom euro. Ale... No, na to, to na dokážu nadvě, Fabian Ruiz? Na to, co mal? Kámo, tak jako nevím. na tom euro hrál fantasticky, tak jako by proč mu minimálně nedá šanci, že jo? Tak šanci asi dostane, no, ale... Ale jakože... A, a, už jenom typologicky, že je to úplně jiný hráč, víš, než jak Vitýňa, tak, tak neveš, který tak ten, uh, ten, ten neveš skoro jako nehrál na Euro, kámo, víš? Podle mě dost Fabian Ruiz ťažil z toho, že má za sebou Rodriho. No to určitě. Rodriho P, že mať nebude. No to nebude, no. Nevím, jako... Fakt to sám, nám ta nejnižší záloha v historii, podle mého názoru. Aha. Uh -huh. Najslabší fyzicky, ale nevím, vždycky to vedia tým Fabianom Ruizom nějakou vyšperkovat, vždycky tam ještě no, no, vie no. někdo no. Každopádně... Je, jenom nemyslím si, že je to jako, co se týče skladby kádru, tak si nemyslím, že je to dobrý rozhodnutí. Ale čisto, když se na to pozri, že či Ugarte alebo nejveš pro Henrikeho, tak to dává smysl. Tak, tak to, je, to, to jednoznačně neveš, to je jasný. Ale pokud se pojáme na to, že investuješ hodně peněz, máš nějakou skladbu kádru, tak mě tenhle přestup nedává smysl. Mm -hmm přijde mi to fakt jako zbytečný, jako že... Hmm. Stále to PSG že ještě někdo může přijít a možná to už bude dávat větší smysl. No může, ale jakože kdo ti tam přijde, tak tam přijde pátý záložník, který bude mít ambice na základ. Tak nekupuješ Jedině. ho třeba za nějakých 80-90 milionů, aby seděl přece. A jako posadit týdny, tak to by byly úplný šílenci. A Emery ho neposadí, protože je odchovanec a taky je samozřejmě výrob, výborný. Hmm. tak ale ale kam, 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 jako posadit vítýnu by, vela... by byla úplná vražda, jakože ten je za nejlepší. Takže jako posadit dvě týdny by byla úplná jako šílenost. Co je dlhá, z nějaké zranění a prídu, víš, takže... Ne, jako neříkám, neříkám, že ne, ale... To zpět záložníků, když budu hrát na trohně až tak velano. no. to ne, ale ne pět ambicí na základ, víš, jakože... No to to on, tam je no. určitě, určitě ještě někdo, já teďka si nepamatuju, kde je v Paříži, ale ještě někdo tam určitě je v té záloze. Jenom teďka mě, hmm. mě, nikdo, nikdo mě nenapadá. Hm, ale jako Je tam ja ten Gabriel Moscardo, který přišel, ten mladý brazilčan, ale no. nevím, či on zrejme, či, či a aku dostane rolu, defenzivní záložní yeah. mimochodom. Uh -huh. Danilo Pereira. Carlos Soler, který odjede. No, tak vidíš, tak máš... který odíde Endur, který odíde Lee Kang-in z skrz to ofenzivní záložník. Už tam potom nemáš nikoho, luky. Ako reálne no tak... záloha, s kterou môžeme počítat, je podle mě teda Emery, Vitíňa a Fabian Ruiz. Zvyšok prostě odíde, vieš, takže zase nějaký hráčov potrebuješ. Ne, to je jako určitě samozřejmě koho potřebuješ. Jenom prostě, abych investoval jinak, abych koupil radši hráče za 50 milionů do té zálohy. A pokud samozřejmě i Ugarte nevyhovuje Enriquemu, což naprosto chápu, tak úplně v pohodě, že, že odejde a přijde, přijde někdo jiný. Ale Záleží za jakou cenu přijete neveš. Asi budu moudřejší víš, že když přijde za 70, tak neřeknu ani slovo. Mm -hmm. Pokud to bude okolo kila, tak už to bude něco jiného. A já si jako myslím, že to bude úplně minimálně, ale že úplně minimálně 80 plus bonusy. Mm -hmm. jako já nevěřím tomu, že ta částka by byla pod 80 milionů, jakože to by, to by mě hodně šokovalo. Každopádně, pe, že opět pokračuje v té velké revoluci. Minulý, minulý rok přišlo snad 10 hráčů, Teraz z těch 10 některý odídu, minimálně teraz ten Ugarte se tak javí, že odíde, přijdou další hráči, hovorí se o tom, že Škriňar by mohl odísť, protože jeho první sezona v PŽ... nebo tato sezona v PŽ nebyla velmi očarující, bylo tam i nějaké zranění, ale přišli tam i nějaký další stopéry, o nějakých stopéroch se ještě jedná, takže řeší se možný odchod Škriňara ty si načo toho Gonzála, sa Ugarte a tak ďalej, čiže to tak vyzerá, keď prostě nakupíš hráčov a potom podpíšeš manažera. <laughs> Ale tak nevadí, no. Mm. Každopádne náhradou za Osimhena v Neapole by mal byť teda Lukaku, ktorý teda na to dost tlačí, chce sa prostě opäť stretnúť s Kontem, pod ktorým vždycky hral najlepší futbal, yes. dáva to úplný zmysel z jeho strany. Extréme se na to teším. Údajně si chce aj znižiť plat z 11 miliónov na 6. Aha. Kontrakt by mal být do roku 2027. Otázka bude teda potom ještě i cena z Chelsea, ale zase myslím, že Neapol by těch 35 mohl zaplatit a teda zakešují za 8 na 120. No oni mají, uh, Lukaku má hlavně výkupku 37, že jo. Aha, to jsem ani nevěděl, popravdě. To je pro všechny kluby, jako těch 37. Hmm, mohli by to zaplatit. A, a te, te, teď nevím, jestli je to vysloveně výkupka, ale mám pocit, že jo. A mm -hmm. i kdyby to náhodou nebyla vysloveně výkupka, tak je to cena, kterou Chelsea nastavila, že za tu cenu může odejít. 37. Mm, -hmm. mm -hmm. Čo vravíš na to, že si Romelu Lukaku a už si bol v Interi, jednal si s Juventusom, bol si v AS-ku, mm, <laughs> je, je, je to... Lu do Neapola. Kámo, je, jednak je to Itálie, to je první věc. Druhá věc je, že je to Lukaku a třetí <laughs> věc je, že je tam Conte. Jakože víš, že kámo... Ronaldo... logo v prvom zápase? Tak je celkem no, tradicia u něho. jako Jakože jako, no, jasně byl takový <laughs> blázen v tomhle. A na druhou stranu, kámo, Ronaldo hrál za Inter i, i AC. Kámo, to byl Ronaldo. Víš, jakože, sorry, ne, jedno. ale... No, pr no právě proto byl to Ronaldo. A bylo to predělené a boli, a boli angažma. On šel do AC tohle... až potom. Víš, že... Chápeš, ne, já to chápu, mů... ale, ale tak čím je jakoby, tohle... Tak tohle taky, on byl jakoby v Interu a šel jako potom dal, do toho Říma. Potom dal rok v Chelsea, no. potom si išel zas do Interu, ne? potom jednal jo, čel, s Juventusu, išel, jo, je, jo, išel do ASK, no. Jakože no. dost italiánských musel kamo, za pár je, rokov, to, no. je to Itálie prostě. Já ne, tý za mne je to Lukaku. Za mě je to Lukaku, ne, je to Lukaku ale na druhou stranu je to i Itálie. Tam prostě ty hráči hrajou, vem si Hakana, co tam šel z AC do Interu. Víš, vem si perla. Ale malo to náročné, no, no akože haka zase, víš. Ale akože děje no, se to, no. Asi více, jako v v Itálii je to mnohem běžnější, než kdekoliv jinde, no. Mm, Tohle prostě nevidíš v, v Reálu a barce Minimálně úplně. Já ja chcem prostě vidět Lukaku a jak přestupí do Neapola. Bude prezentácia, prostě poboská to logo, já ja to chcem vidět. To bude další fotka, fotka do koláže. Yes. Po sezóně vyhoďa konteho. <laughs> A Luka konečně konečne do Juventusu. To <laughs> je, <laughs> je geniálne. Každopádne, poďme ešte minimálne teda na jeden prestup, který sa udiel a zvyšok potom rozobereme na hero. Lenny Joro do Manchester United. To je niečo, mm -hmm. čemu sme obaja asi vôbec neverili. Rátali mm -hmm. sme, že by to mohlo být práve delicht. Já ja osobně som sám považoval ponuku za, za Jora len ako taký vý, výš, ako taký len šplech. Jenže skúsiš, hodíš to, aj keď vieš, že to nevíde. Nakoniec to teda vyšlo. Prvotné zprávy hovorili o díle 50 plus bonusy, nakonec teda se vyšlo s tím, že to má být až 62 a nějaké bonusy, že to bude až 70 milionů. Já mám pocit, že je to právě 62 jako finální částka, i s těma bonusama, pokud jsem to dobře pochopil, ale nejsem si jistý. No já jsem viděl právě, že najprve bylo 50 plus bonusy a potom jsem viděl 62 plus bonusy, zdroje se různily. Já jsem viděl částku 62, ale už jsem u toho neviděl bonusy teda. Mm -hmm. co viděl, že to je 62 a proto jsem pochopil, že to je teda 50 plus ty bonusy. A že celkově je to 62. Ale Každopádně nevím. aj tak Luky. Stoper, 18 rokov, jedna sezóna v a mm. Celkom jakože prestrel, Jako na jednu stranu jsem rád, že šel k nám nějaký řeči, že si vybral nás před Reále Madrid, jsou absolutně směšný. A jenom to dokazuje, že, že, lidi nemají absolutně žádný kritický myšlení, protože by si v životě nevybral nás před Reálem Madrid. Nikdy. Prostě já, Real také chcel, já jsem se jsem chtěl opýtat, že jaké aké důvody jsou, že si vyberieš právě. Lebo on mohl počkat, kámo. Mohl, ale já si myslím, že do toho byl jako dotlačený, že prostě uh, a zároveň nechtěl podle mě i úplně pojebat svůj klub, že by odešel zadarmo za rok. Víš, jakože jasný, že si čistě teoreticky mohl počkat, ale myslím si, že, že do toho byl, byl, jako tímhle způsobem jednak dotlačený a zároveň Real mohl ukázat větší zájem o něj. Víš, že mohli tu nabídku aspoň trochu zvýšit a, a když ze strany United viděl tak obrovský zájem a ze strany Real to bylo, hele, jestli chceš k nám, počkej si rok. Víš, tak, tak, i tohle mohlo zahrát svoji roli, ale každopádně si v žádném případě nevybral nás před Real Madrid. To je úplný nesmysl. Jako. Mm -hmm. To je jakože samozřejmě jako chápu, fanoušci chtějí mít radost a, a machrovat nad fanouškama a jiným klubu, ale realita je taková, že kdyby měl nabídku na stole od obou dvou klubů a oba kluby, jak Real, tak United byli dohodlí z tak na milion procent jde do Realu Madrid a absolutně o tom není ani žádná diskuze. Ok, a pojďme teda tak jakože špekulovat, že kdyby měl tu ponuku, tak mm -hmm. já ja vím, že samozřejmě vybral by se Real Madrid. No. finančné podmínky by měla asi horší v Reále jako v Manchester United, to se asi no. hodněme, každopádně no. čisto po tej stránky, že chcem hrát futbal, mám 18 rokov, chcem hrát futbal. Mm -hmm. Kde podle teba bude hrať viacej? Protože v tom Reále je tam prostě Rudiger, vrací se Milita o pozranění, uh -huh. je tam stále ještě Alaba, který čekám, že má nějakou no, vedlejší hru. No jasně, no, jasně. jakože hrát bude víc určitě u nás, ale A keď přijde no. další stoper? Uh, jo, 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 jo. Já si myslím, že že bude, bude, hrát určitě pravidelně. Ale myslím si, že to bude záležet na jeho výkonech. Že to prostě bude záležet na jeho výkonech. Pokud bude hrát dobře, jak bude hrát, a stejně by to bylo i v reálu. Ale myslím si, že, že, u nás má tu šanci určitě větší, že v reálu je to takový, že tam ty mladí hráči si prostě počkají, se podějí zpětně, jak, jak to byl Kamavinga, um, a nebo i, i, i Valverde, jakoby. a ten, ten potom dostával víc šancí, nebo takhle. Valverde to odehrál dost, ale když se podíváme, kolik to odehrál uprostřed hřiště, tak taky to bylo hodně pozvolný. On často tam chodil z toho křídla, že jo? což byla mm -hmm. jeho obrovská výhoda, že může hrát z křídla. Ale víš, ale yes. furt tam měl tu trojici Casemiro Kroos, z základu, a pak se tam k ním někdo jakoby tak trošku jako přičuchnul ze zlávečky. Takže mm -hmm. tam. Ta role těch mladých v reálu taková je, je to tam takhle nastavené. Ale za z lavičky, vieš, zase z lavičky jak si jaksi záložník, jednodušší ako jako si přičuchnout z lavičky jaksi stoper, Určitě no. No, právě proto si myslím, že by jako hrál víc v United než v reálu. No a... dobré, ale očekává se, že Manchester United stále podpíše nějakého stopéra. Jo. S tím přišel i Fabricio. Stále se teda řeší hlavně teda dvojica Brandweight a DeLicht. Za Delicta jsme mm. údajně před pár minutami poslali ponuku v hodnotě 35 milionů. Bayern se mm. údajně 50 stále. United mm. se do 50 velmi nehrne. Tak s Delictom jsme nějak očekávali popravdě viacej jako s Jorom. Aha. Tak myslí, že to prostě dopadne s Delichtom, alebo Já ja, ja si hlavně ja myslím, že ta situace je taková, že uh, Delikta nikdo moc nechce. A to primárně kvůli platu. Hmm. Že to má obrovský plat, takže jsou hodně omezené možnosti, kam může jít. Od toho Jora si myslím, že jsme museli být rychlí a proto jsme si i připlatili tu cenu. Aby na něj zatlačil i samotný klub jako Lil. Zatímco u Delikta, tak v Bayernu ho nechtějte evidentní, takže oni ho, se ho chtějí zbavit. A myslím, jako já jsem velmi spokojený s tím, jak jednáme o těch přestupech. Já jsem nadával na to Breitweita, ale to, jakým způsobem o tom jednáme, se mi líbí. Je tam prostě 50 milionů, víc nejdem tak doufám, že tam no, za, Zatím, zatím, jo. Zatím. A, mm. a, a, to stejný u Delikta, hele, za, upřímně, já bych byl za pade, za Delikta úplně v pohodě, ale líbí se mi, že to není tak, že jo, chcete pade, tak vám ho dáme, ale že o tom jednaj. A ve finále oni stejně skončí nějakých 45, možná 48, chápeš? Ale očekáváš, to stále teda dopadne? Já si myslím, že jo, já si myslím, že delikt, uh, delikt u nás skončí s velkou pravděpodobností, no, počítám s tím. A prigy na lavičku? <laughs> Nemyslím si, že někdo jako přichází na lavičku. Myslím si, že to. Uh, jednak je tam otázka Lisandra a jeho zdraví, protože prostě je u nás dva roky a hrál čtyři měsíce fotbal. Uh, mm -hmm. Takže otázka a Lisandrovo zdraví to je první mm -hmm. věc. A druhá je, že bude záležet na výkonech. My samozřejmě známe Lisandra, takže asi víme, že Lisandro bude, bude hráč tak bude prostě... zdravý. Mm -hmm. Tak jo. Ale. Ale oni to jakoby takhle nemusí vnímat, víš, ty hráči. A může to být tak, že jsou tady tři top stopeři a prostě se poperou o svoje místa. No dobré, ale možná 18 roků, kupíš stopera za 60 milionů, tak chceš asi, aby hrával. Prostě fakt mě jeden z největších talentů na, na stopera. Ale jasně, ale my se neexistuje. nebavíme o tom, že by nehrál vůbec. Jakože hmm. za mě, i když bude Joro třetí stoper, tak stejně toho odehraje spoustu. Asi ano. Já, jako vůbec bych, vůbec, bych se toho nebál. A těší se vlastně z toho nákupu, lebo to jsem se ani ani opýtal, já jo, jsem se ani to, že by přijde Joro a zrazu je tu. No, že potěšilo tě to? Určitě mě to nenaštvalo. Mm -hmm. Potěšilo mě jednání celého přestupu, jak se vedl, jak to bylo rychle udělané. A že jsme všechny předběhli. Jediný, s čím mám problém, že ten kluk prostě chce hrát v Real Madrid a on má nějakou kolik, pěti, šesti letou smlouvu a my prostě jemu bude 23, bude už vyhranej, a my budeme řešit, že ho prodám, že ho budeme muset pustit do Realu a Real ti nedá za hráče 120 milionů a my už jsme ho teďka koupili za 60 a on bude chtí hrát do reálu, bude chtít hrát v Realu, takže se to dost možná vytrucuje. Takže jakože jsem hodně napřed, ale to tak si, si brutálně napřed, takže jako, opět roku může být v reále úplně jiná situace, jako, možná to stopera nebudu potřebovat. Jako samozřejmě může, takže jakože to je jediný, co já s tím mám, jako já s tím mám trošku problém ten, že, že reál prostě využívá výš toho, toho posledního roku v tom kontraktu a tak dále. Ak jsi a když si šikovná vegeně, tak to prostě nedopustíš. Tak, přesně tak. Bude hodně záležet na, na práci vedení s jeho smlouvou, aby se tyhle věci prostě řešily předčasně. Aby měl pořád dlouhodobou no, vlastně. smlouvu, aby jsme to prostě neřešili rok a půl před koncem kontraktu. A, ale v momentě, kdy, kdy vedení odvede dobrou práci, tak takhle obecně mám z toho přestupu určitě radost. mega se na něj těším. Mě to, pro, mě to brutálně potěšilo, že jsme ho koupili. Ale, ale tím prostě mám. Tak mladý, tak mladý talent. Ne, jako já s tím naprosto souhlasím, jakože všechno dává smysl. Jediný, co s tím mám, tak je velmi chytrý jednání u přestupu Realu Madrid. A je to něco, z čeho, z čeho já mám trochu strach, protože vím, že Real má tu sílu a Joro tam chce hrát. On prostě chce hrát v Realu Madrid, to je jistý. Tak ale víš, kdyby si se opýtal Luky každého fotbalistu, že prostě či chce hrát v Realu Madrid, teď každý fotbalista povíže ano. No jasně, no. Víš, akud máme to tak možno zafixované v hlavě, že prostě byl spájaný z Realu Madrid, uh -huh. tak to prostě nejako máme v hlave. že uh -huh. oni ho chceli jako nějaký mladý talent. Ale no. na druhej straně Lucky, fakt keby se ho že prostě každý na světě tak ano, chcem hrát v Realu Madrid. No, to je a ne vlastně, všetci všichni hráči do Realu Madrid. Já vím, no. Takže já hmm. jsem ja s tím asi, já ja jsem, ja fakt mega nadšený. Jsem vědavý, po že jako na to ještě zareagujeme tím dalším stopérom, ale zatím mega chválím to, co robíme na prestupáku, predaje, to je... nákupy. Jako já taky, já jsem, já jsem naprosto spokojený. Jakože samozřejmě jako nejsem spokojený s tím, že zůstává dvojice Sancho Antony. No ale... Sancho, kámo, pozor, pozor, pozor. Dneska ráno, no. peže, here we go, jedeme. Kámo, kámo, je tam prosim, záujem, je tam záujem, je tam záujem, prosim, peže prosim. o Sancho. Tak to by bylo bomba, kdyby, tam, kdyby ho koupili, kámo, hrozně moc. To by bylo hmm. super, kámo, kdyby ho koupili, no. Jakože to jsou novináři, nie typu Fabrizio no, Fabricio Romano, ale objevilo se to na viacerých stránkách, na věcerých stránkách, fakt. Jest to by bylo top, to by bylo top, kdyby aspoň jeden z nich odešel. Jako Antonyho nikdo nechce, že jo, takže ten asi neodejde, ale jakože Sancho má ještě furt to jméno a než si ho stihne tule tuhle sezonu v United, tak by bylo fajn ho prodat, no. Mm -hmm, to by bylo fakt brutální, no. To by bylo super, no, kdyby se prodal Sancho, tak to bych, to bych, to bych měl radost, no. Protože kdyby Sancho zůstal, tak je jistý, že žádný křídlo nepřijde. Pokud Sancho odejde, tak je tam podle mě pořád možnost, že přijde nějaký křídlo. Uh -huh. I když si to stejně se myslím. Já ale... to je jedna věc, že už se zase nějak no. těším na další sezónu. <laughs> že uh -huh. jak přišel ten Zirgzi, jak přišel ten Joro. Na Ugarteho se až tak netěším popravdě. Ale no, taky ne, no jako taky bych si tam přestoval někoho jiného, ale jakoby, hele, nějakého středíáka potřebujeme tam, no. No potřebujeme nějakého středíáka, to je jasné. Ale to, že jsme podpísali Jora, fakt, tak to je za mě, mňa... to mě fakt prostě potešilo. Že prostě sice, jak říkám, že asi jsme ho preplatili, ne, že asi určitě jsme ho preplatili. Prostě hmm. ročný kontrakt, 18 roční futbalista, ale zasplatíme platíme za ten potenciál. A ak fakt Joro má ten potenciál být tým, alebo jedným z najlepších stoperov na světě. Aspoň také jsou na něho recenzie, vlastně hmm. celou minulou sezónu. Vím, že teraz někdo bude spochybňovat recenzie, když přestoupil do United, ale prostě ty recenzie na něho byly vynikající počas celého roka. A jak jsme vyriešili stopera na nějaké dlhšie období, verím tomu, že se fakt chytí a že bude hrať velmi dobre, tak a bude mega nadšený. A jak by ešte ale... Delikt? tak já jsem... Ještě mě zajímá jenom jedna věc. Nějak studoval jsi z toho Jora nějak víc, nebo na najížděl jsi si nějaký články extra, nebo ne? Jo, jo, jo. jo. Je jak je na tom s rozehrávkou? V Lil, sorry, údajne ta rozohrávka byla taká, že nekazil prihrávky, ale že nedával prostě prihrávky typu Lisandro Martinez, John Stones, prostě žádné... Takže extra. To jsem trošku doufal, že jsem říkal, ty vole, to druhý Lisandro, tak to je bomba. Tak má iba 18 rokov. Ono tam bylo aj je napísané, že on prostě ty přihrávky nekazí, ale že neočakává se od něho, že by prostě mal nějako, jak to povedať, že dá prihrávku prostě cez střed zálohy. Víš uh, že Breakthrough Lines, alebo jak to ne, chápu, chápu. to údajně nemá nějakou v repertoári, alebo to minimálně v Lille neukázal, ukázal, Alebo si na to neverí. Ale údajně teda s loptou je prostě, že, že technicky dobrý. OK. Ale Lisandro to nie je. Škoda. <laughs> Ale ne, 18 roku dá sa s tím pracovat, já ja no, jsem s tím asi OK. Já <laughs> jsem s tím ja, okay. ja, ja, ja taky úplně v pohodě, jakože že samozřejmě, že... Uh, ty stopery jsme prostě potřebovali, očekávám, že, že ještě odejde buď, buď Lindelof nebo... Maguire, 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 Maguire. Nebo Maguire. Ale já kam tam asi si Maguire klidně nechal a radši bych pustil Lindelofa, upřímně jako. Mm. Nevím, asi, jak si, ale já bych si radši nechal Maguire teda. Já bych se už chtěl zbavit té éry bez Maguire. Takže fakt, že bychom už byli. Mě by to neho. kámo v momentě, kdy je čtvrtý stoper, jsem s ním naprosto v pohodě. No, tak jeho minutáž už bude fakt velmi malá, když přijde no. Joro a ještě by přišel další stoper. No, si možnou, že on sám akože... uvědomí. No. A možno odjde. <laughs> to je no, moje. Zase, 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 odejde Varan, nebo už odešel Varan, že jo? Takže mm. jako by zase tam nějaký prostor udělá, ale ten byl zase půl roku zraněný, že jo? Takže to je druhá věc, no. Mm. no, uvidíme. Ale jsem na to zdravý, vypadá to jako zajímavé, jsem zdravý jako ještě... A fakt jsme aktivní na tom prestupáku, nevím, či jsi ne, ale patříme prostě k nejaktivnějším k týmům na prestupáku, To jsme tu dlouho nemali. Jo, Máme už jo, asi prostě třetí podcast a rozoberáme United, nie, že by bychom to chceli, ale prostě jo. fakt se toho u nás děje nejvíc. suverénně nejvíc. Souhlas, no, souhlas. A jsme rychli hlavně, to je bomba. Mh, čo má popravdě... Fakt velmi těší, že i ten Ugarte, jako já, nejsem z toho přestupu nadšený, ale vyzerá to tak, že další podcast budeme rozprávať o tom, že jsme ho podpísali už definitivně teda za nějaké peniažky. No a řeší se aj to, že kto odíde. Aktuálna téma je minej, že by mohlo odísť a Casemiro taktiež. Jeden z nich alebo nie, kto. Tie ďalšie veci v s... súvislosti budeme rozoberať neskôr. To To vlastne vlastně na bata a tak ďalej. Ale viděl si Casemira a jeho formu? Uh -uh. Tak tentokrát si dal trošku více záležet, alebo ten, ten dres je volnější, že oversize nosí, <laughs> <laughs> ale okay. vyzerá daleko lepší, jako když se do té přípravy vrátil po minulém letě, fakt vyzerá uh -huh. oveľa lepší. Tak, tak. Mm. tak kámo, jako Casemira v top 4, by chtěl každej, reálně. No jasné, tak to by, to želáme, všetci to, by si želáme, rekop, kámo. Všetci to želá, no, tak. Vždytlá, Kdyby Casemiro zažil takovou jako první sezónu, když mal, mal, v United, tak to je pro všechni, Tak ugarte si někopně. Jako tak si nekopně. Tak no si nekopně jako nemá šancu. Casemiro jako, byl fantastický a on byl i výborný na míči v té první sezóně, což bylo no, jasné. Jako. No jasné. To, bylo jako, to, bylo, masakr úplný. On dával góly, vyhrával souboje, byl skvělý na míči. To, je, to, to bylo něco neuvěřitelného. No. Takže v, pak, v, fakt vyzerá, vyzerá fajn, mě nevyzerá, že má pupek, nič, No, ale stále jako, že... si myslím, že, že ta Saudská Arábia prostě přijde po něho. No? Hele, takhle upřímně, kdyby přišla Saudská Arábie a 40 mega, tak neváháš. Jo, jsem 55, kdyby dali. <laughs> tak to chtějí za Ederson na 50, jo. Tak to by mohli 55 a... A jedeme na to, no. A jo, ale i kamo, kdyby přišli za 40, kamo, já jsem nadšený a pustil bych ho úplně z radostí. Mhm. Mm Takovou nabídku už za něj nikdy nedostaneš. A prakticky bychom dostali skoro zpátky to, co jsme do ní dali. Mhm, mm mhm. Mm Dobré, máme všetko na YouTube a máme tu ešte kopu ďalších prestupov, které chceme nějak rozobrať v nejbližších nějakých 50 minutách. Takže budeme rozoberať ešte ještě uh, Lunina, kam by mohli jít, kde by mohli čo co se s ním stane, v Arznale jsou nějaké posily a možné odchody, máme tu 14-ročného debutanta v Major League Soccer, máme tu Jamala, máme tu kauzu Enza. Máme tu nákupy Juventusu, ACčka, fakt prostě veľa se toho udělalo, tak ještě to nějak ideme zosumarizovat a dať dokopy na Hero Hero fotbal. Netradičně, takže bežte tam. No a vidíme se další týždeň. Yes, yes. Díky moc, vidíme se tam. Zatím ahoj. Čaute, tě. Že máš 14 uh... rokov a hráš rovnakou ligu jako Lionel Messi. Kámo. <laughs> Luis Suárez. <laughs> no, Najnovší yes. Marco Reus. No, uh, hele, za mě to bylo čistě marketingová jako věc. A hlavně, víš, jako vyhráš, asi... kopu, kopu Amerika, na co vůbec vzpomínáš Francúzo, víš? No úplně, Jakuže, že, hele, že je vrají tak, tam jakože, ne, že, vrají tam Namba že... Nambape něco kydali, že je gay a nevím co všetko. Takže, ale koho bych chtěl pochválit, koho bych chtěl pochválit, tak je Marseille, ty vole. Jakože já, já zpětně chápu, proč tam šel Dezerbych.